slyšíme to. Slyšíme to, veď? To by se to vysralo? Jo. To Subaru nedělej. Ne, je mi to líto. Zas někdy. Zas někdy. Doufej, že jako odtahovka nepřijede Subaru a... Duba, co dělám? Co děláš, vole? Svíčky! Už jako jo. Aleši, tobě se vymrdala první sada svíček? První sada v piči, možná, možná jsem jich vzal málo. Tak, Dominiku, kamaráde, půjde větší. Aleši, vezmeš si mě? Ano, vemu, tebe vždycky. Počkej. Vezmeš si mě? To je tak hezký. Já úplně říkám, házaš podr... Úplně prdlu, a já říkám, ne. Tak jsem zkusil tu zatáčku, říkám, ne. Ty vole, to je jak pit stop ve fedničce, vole. Jo. Hele, už jsem jednou měnil. Jednou. Serhii Salamanka měli, se... Tak ty vole. Jak se na si rozjel. Utíkej, zajáčik! Bago. Nečekaný. Ne, ne! Nazdar! Zapad? Tak ho jdem vyprostit. Šedesátka zaslaná. Hlavno už má nachystý. Jsem bez signálu, ty vole. Jsi i ty? Divný, vole. Jo, no, tyčinka. Omluvte mě, já se jdu podívat, co jsem rozmrdal, tu tyčku. Máš mi posvítit? Co, určitě. Aj, do píči. Jdeme dál. Hmm.
štěstí, že jsem nemůžu jet sám. Abych si nemohl zavolat pomoc ani. Já nemám signál, furt tady. Že jo, vole. Já už nechci nikoho tahat, vole. To vypadá jak bílá pětka. Že jo? Že jo. To je 60 před ním, vole. Váže. Stejný hovna, akorát řekneme, že zvolním, aby jsme se nevymrdeli. No, co jsme zvolnili, tady jsme jeli 140, když jenom kilo 20. Přes to dojít ABS. Hezky jsme zvolnili. Jo, dobrý.